Hero! Hrdina! Hej! Hej, co děláš, ty vole? Prober se, ty vole! Pustí! Nebo co? Hej! Co děláš, ty vole? To jsi byl ty, vole, čuráku, vole, jebanej, vole. Tak pojď. Co je, vole, děláš hrdinu, vy, čuráku? Pojď s náma, vole. Ty, čuráku, vole, jebanej. Neboj si nabít, ty čuráku, vole. Ty, počkej, vole. Hej, kam jde? Kam jde? Thank you.